Zdát útlidně, já jsem Vrtel a vítám vás u tohohle videa a dneska se zahrajem bloky hokej. Jo? Jako, dočkali jsme se tady toho, že budem takhle natáčet a máte to tady. Tak jdem hrát. Já to nechci... Jo. Já vím, jak se to ovládá, vy kreténi, vole, nemusíte mě poučovat. Wow, tak to jsem hodně blízko. Jo, poprvé je to docela v pohodě a nevím dál. Tak easy. Wow, tak zatím mám to v pohodě a nevím, jak to půjde dál. O, oh, kurva. Yes, yes, kámo. No tak tohle nám zatím vyšlo, tak jdeme dál. Jo, hej, dob. Jdeme, tak ještě jednou. O, oh, dáreček. O, oh, kámo. No tak to už bude jako v CSGO. No, dobrý. O, tak to jsme měli štěstí. A jako nic jsme za... nic jsme nevzali. Nic. Hovno jsme měli. Easy. Gól, kámo. Hele, zatím mě to baví. Nevím, jak dál mě to bude bavit, možná z toho budu natáčet víc videa. Tak jako otázka pak, kolik bude lajků a jak to bude všechno probíhat, jak to budu stíhat. Já vůbec nemám čas. Wow, kámo, mě to baví. Tedle. Tak jsem to myslel, tak odkráčím pryč radši. Wow, kámo, baví mě to, baví mě to. A jdeme ještě? Yes. Kdybych to mohl ukončit, ještě dáme tak 5 her a pak to ukončím. Tak to budu stříhat. O, ano, klíč. To jsem potřeboval. Hrozně. A yes, a jedem další. Gól! Baby! To nám vyšlo dobře. Wow, kámo. Baví mě to hodně. To, no, jsem to nestih. Nevadí, jdem dál. Ty dvě hry. Pak. Ty vole. To je na hovno. No, tak nevím. What? Ty vole, reklamy zasrali. Já ty reklamy úplně nenávidím. Halo? Ježiš, mě to krešlo. Jo, lidi jsme zase tady nekrašla hra, tak sorry, tak jdem hrát. Wow, mě to baví. Hej, smrt mi překáží. Ty vole, já myslím znova do pěče. A lidi, no taky začínám to vejít v pěči. Myslel jsem si, že to bude lepší. Nebo jako, že se to, ty vole, že se to líp bude ovládat. Dáreček. Super. No.
Ty píku. No tak nevím. Tak jdem. To napálil hnedka, ne? What? A já jsem vůbec nic neudělal. Kolik to nemůžete jít, no tak no, to je jedno. Ty vole. A teď ty pěčo, ty vole. Wow, tak to je zasraný timing do píč. Tak u CSGA za chvilku, ty vole. Fakt na hovno, vole. Tam kempíš a teď vylezeš, vole, a to se nestane, vole. Ty píč, hej lidi, viděli jste to? Viděli jste? Já jsem dal tyč. To si zaslouží video tohleto. Zasraný videa je nenávidím. Ale tohle dopí, jakou jsem měl šanci. Já jsem mohl trefit ten klíč, ale já jsem dal tyčku. Já jsem dal tyčku. Ty vole. To jsem hovnek teda, ty. No, píčo. Oh, no tak jdeme hrát zase. Ty píčo, co to bylo? Ty vole. Yes! Ale lidi, aspoň takhle, jo? Je to v pohodě. 19 bodů, druhý level. Nic si nepotřebujeme, nepospícháme vůbec nikam. Ty mrtko, vole, co to bylo? Jak, co jsem udělal právě? Další lidi! To nebaví tohle, ty vole, píču. Mrtku, vole, jsem třetí level. Mrtko, ty. To už ještě je nějak dlouhý. Co ty vole? Wow, kámo lidi, tohle byla nejdelší hra, kterou jsem hrál. Wow, tak tohle si zaslouží palec nahoru, tohle hra. Nebo já si zasloužím palec nahoru. Tak live bitchy. Teď dám tyčku, že jo, to pěče. Wow, ještě klíč jsem sebral, lidi, klíč! Víte, co to znamená? Že jsem sebral klíč. Timing. Wow. To snad ne. Pau, gol! Skor! Co to za čuráka, ty vole, tam za... Wow, ten brankář si tam dal pohody se. Ty vole, hned to takhle si začátku tvrdý, jo, vole. Tak jo, no, vole, jako jak chcete. Já vám dám do... Fujky, co to znamenalo? On to vychytal! Ty pěčo do prdele. 81 bodů. Lidi, víte, co to znamená? Že mám 81 bodů. Wow. Lidi, takhle když mi žádná hra nebavila. Ne, jak je to vám bavilo, mě je hodně her. Jenom mě to prostě natáčet. Lidžet. Já mám rád kličky. Asi je dávám k obědu. Mama pak nemůže to. Mama pak nemůže vůbec chodit na nákupy, protože
Může rukličky. Já nevím, myslím, že bych to tady asi ukončil. A mějte se u dalšího videa a doufám, že to přežijete. A další video, tak asi nevím, z čeho to bude, ale myslím, že zase z toho. A gól! A dali jsme gól a otevřeme se ještě to stihneme. Jo. Je to v pět. Kurva. Unlucky. Neměl jsem štěstí, no nevadí. Hele, tak já nevím, tak já to tady asi ukončím. Mějte se krásně lidi a u dalšího videa zdar.